Dnes se společně vydáme do litoměřického podzemí pod opuštěnou školou, která již chátrá přes 50 let. Již z předchozího prozkoumávacího videa víte, že ve sklepě školník ukryl některé své oběti a chodbu napojil na litoměřický kanalizační systém, kterým ve finále utekl i před policií. Jedná se o 10 km dlouhou chodbu, která má ústit do řeky Labe. V současné době je tunel využíván především feťáky, kteří tu měli svou varnu, nebo bezdomovci, kteří se zde chodí zahřát v zimě nebo pojídat čerstvě ulovené krysy. Říká se, že zde satanisté provádí své rituály, nebo že si v některých tunelech díleři předávají své zboží. Jestli to tak skutečně je, jdeme zjistit právě v dnešním videu, tak jdeme na to. Čau, vás nevítám z nového videa, dneska tady máme připravenou další prozkoumávačku. Vy jste si to vylajkovali, myslím, že kámo, 80 000 lajků u té školy, kdy jsme prozkoumali, bomba. Kámo, bomba, mi to hodilo ze židle, každopádně máme tady slibovaný video, kdy se vydáme do tunelu, který je pod tou školou, je to vlastně litoměřický podzemí a vy jste na tohle připravený. Znáte to z začátku, džírček, co to znamená, takže v první řadě rukavice na fisting se sádlem. Check. Fail, fucking check. Kámo, to jsou... Od dědy, kámo. To jsou dokůlny, hochu, říkal jsem na fisting, ale OK. A ty? Já fail. Fail, fucking fail, dobře. Další džírček, oblek, protože tam lítají hrozný mouchy, my jsme v tom kanále se byli jen tak jako nakouknout. Obrovský mouchy, fakt jakoby, tak, jak se jmenou ty mouchy, který ti vyždímou? CCčka. Pijavice, ale to není moucha. Pijavice. Komár. No. Takže fakt, check, fucking fail, kámo. Kde máš ty ten oblek? Píči, kámo, já jdu pryč. Hej kámo, ty už běž pryč. Prcku, vole. Dobře, takže on to nemá. Check a Vojta. Já bych dělal toho civila, který řekne, jakoby, že se nic neděje, že prostě vůbec se nechoďte. Dobře. A běž tam prostě pryč. OK, další díček, holinky. Na dnešek potřebujeme holinky do kanalizace. Je tam spoustu vody, zhruba takhle, uvidíme, někde to tak. check. Kámo, co jsou tohle za holinky? Kámo, neschovaj to za ten longboard, ukaž to na kameru. Ale já nevím, lidi si tohle sedit, a toho jsou 32. Check a fucking check. Co nám teď chybí? Máme tady ještě nějaký speciální věci, které jsme nikdy neměli na prozkoumávačce. Jenom pro vás jsme pořídili. Vojto, ukaž to. První věc. Máme tady special nafoukovací lehátko, protože víme, že je tam voda a jeden z nás, Séňa, prostě tady na to lehne a bude se plavit mezi těma krysama. Takže hodně štěstí prostě se. Já doufám, že jako suvenýr si tu krysu odnesem. Další věc je tady... Ukaž to. Repráček. Protože mi se trochu bude nudit i v tom kanalizaci a hlavně je tam výborná ozvěna. To znamená, že to ozvučíte jak celou halu, celý sál, že bomba. Pak tady máme elektrický longboard. Čemu tohle potřebujeme, Séňo? Povídej, hochu. Tam se normálně vždycky vloudíme do nějaký uličky a normálně to projedeme, protože ono to vlastně jede samo, takže sami uvidíte v tom videu. Tak, protože my jsme slyšeli lidi v jednom případě, kdy tři kluci šli na prozkoumačky. Tyhle kluci se vloupali do toho kanálu, to bylo zhruba nějaký prostě případ litoměřící, vím, že se to hrozně řešilo. Tak oni ty kluci šli asi, nevím, 3 dny a pak tam umřeli, že neměli jídlo, protože oni šli tím kanálem a pak tam bylo hrozně moc rozdvojek a už se nikdy nevrátil. Takže my to chceme pojistit longboardem, protože tím se pohybuješ hodně rychle. Já si myslím, že to je všechno. Myslím, že není co dodat. Ještě za kameru zdravím Stuntridera, Any the Stuntrider, se kterým budeme brzo jezdit na bajku. Tak, lidi, my se vydáme do kanalizace, užijte si video a ještě vám chci říct, že nebudeme přelézat znovu plot a půjdeme do té školy, protože vlastně Boldis, který bydlí v Litoměřicích, nedávno tam spatřil zásahovku a co se tam stalo, kámo, to můžem říct. To... Kámo, 10letý týpci tam už to rozkrádali. 5členná skupinka asi fakt 12letých dětí, kteří chodí do školy, měli na zádech, máme jaký ty svačinový pitlíky do školy, jestli znáte. Hra na to akto. Kluci, kurva. Já jsem vám už v jednom videu říkal, přestaňte vykrádat ty objekty. Minule Krejčířova vila a tentokrát škola, kde jste brali porcelán a skleničky. Takže ještě jednou upozorňuji, lidi, pokud plánujete jít taky do té litoměřické kanalizace, nekraďte tam věci. Tam není moc co, ale platí to hlavně pro tu školu, protože je to prostě v tom objektu, že neberte ty porcelánové věci a vyserte se na ty svačinový pitlíky na záda, prostě ty nechte doma. My se vydáme do kanalizace, užijte si to a jdeme na to! Lidi, jsme v té kanalizaci. Máme koupit se ten jakoby rozhled, máme tady ten penny board, takže to se nám určitě bude hodit. Zatím je tady souš, takže ty, co mají vlastně longboardy, budou dost rychlí a já se postarám o jízdu na kameře, takže si užijte nejlepší závěry, máme zase stabilizátor a desenat. Vypadá to jako v Americe v takových těch filmech. Kam nás působit? My jsme popošli kousek dál, abyste neviděli prostě ten nudný sklep v té škole. Ono zhruba, když půjdete v té škole, jestli tady plánujete udělat, tak budete asi kilometr kam, fakt takovým malým sklepem a máte mini plechový dveře. Je na vás, jestli vylomíte a jste tam. Jde se na to. Jdeme. Koši, jdeme na túru.
A Vojta tady má svůj nafukovací člun. Lidi, jak tam popsal pocity. Smrdí to trochu. Potkali jsme už nějakého Meissnera malýho? Ulis? Vojtu. První. Lidi, dostali jsme informaci 10 km dlouhý, takže asi nějakou chvilku to půjdeme. Každopádně, myslím, že kilometru bychom měli narazit bomba. A vidíte, tady mužky malý. A ne, to píš, tady letěl. Malý Batman. A my půjdeme takový postranní chodby, která vede kamsi. Ta postranní chodba je taky extrémně dlouhá, právě proto máme ty longboardy, takže na to se těšte. A Vojto, já bych navrhnul možná už ten člun jako připravit. Minimálně napouknout, protože za to pojedeme rafty a bomby. Pojďte se na tu skupinku lidí, my jsme tady fakt v ohromném počtu a to bombově, jako to honsto. Ale jsem se těšil celý prázdninec, jo, jak malej normálně. Hej, tak to ne. Lidi, matrace. Tak pojďte jeden sem a bohli si už jde. Ty krásný. Hej, kámo. Yes! Další krok je přejít po týhle úzouští zdi. Pojďte se na to, lidi. To je neskutečný, potom se nedá jít. A kámo, tady máme použitej kondom, co si děláš, prdel? Co to? To přede mnou, to je vážně kondom? Tak jsi to říkal, kámo, ještě jednou. Ty mě na zpátek bereš na záda. Bude se na záda. Vado. To není vůbec dobrý nápad. Nejvíc mohla být to železo teď. Ukaž to, kámo. O to železo. Lidi, pojďte se, co to trčí z tý zdi a on se na to normálně nabodnul. Já to nemyslíš vážně, že jsi s hlavou fakt nabodnul na to železný. Kámo, ty jsi magor, vole. Neříkej mi, že to je 50 let opuštěný. Kámo, neříkej mi, že tohle je fakt opuštěný. Tyhle si to jako, ten Crazy Wolf se nevyrábí 50 let ještě. Pro všechny, který zajímá zoologie a netopíři, jste jsme informaci od Majka, kámo, jakou? Kámo, netopíři lete jenom nahoru a dolů, ale ty pičo, kámo, tady nějaká ty vole radioaktivita normálně, ty vole, půjde od toho, kámo. Větší hodně jsem neslyšel, netopíři víte jak chtěj a jste se informaci od Majka, který dával asi pozor ve škole, žijte jenom nahoru a dolů, takže oni celý život jenom lítají takhle, kámo. Já vím, že jeden netopíř zautočil na Séňu. Lidi, půjčil jsem si stabilizátor v rentálu a permanentně přestává fungovat. Ty, co si pořídili Ronin, i hned reklamovat, fakt je to totální shit. Takže máme tady menší vsuvku, abychom tady za námi ten tunel. My potřebujeme pustit písničku, abychom se naladili. Slyším ji, slyším ji. Black Beatles in the city, be back immediately. Kilometrech jsme dorazili konečně k tomu tunelu, který lidi je přímo tady. Tohle je on a vede mega daleko. Já, fakt jsme to rozsvítili všechno na maximum. A my pro vás půjdeme dovnitř. Takže Mike jde na testovní jízdu, jenom jestli ten tennyboard se opravdu vyplatil. Kámo, počkej. A můžem, kámo. Pojď. Kámo, jako v akvaparku, přátelé. Jako v akvaparku. Ať je tlačit. Jau, Boldis, ty seš fakt hovado. Shit, kámo, to jde mega rychle. Jau, Boldis, ty seš fakt hovado. Jsem na to, ty debile, kámo. Já to nedělám schválně, to samo zatočí. Hele, Boldis, nechceš jít důle tady na tom, když seš takový šikovný? Jo, abych to nešel, ale jak se prohodí, ne? Okej. Jo. Slyšíte ten zvuk? Lidi, jsme u prvního stanoviště, znamená, že se můžeme narovnat a už jsme ušli nějakých 10 minut, já nevím, kolik je to v metrech, ale... Pojďte se na to, můžete si stoupnout. Tak já lezím nahoru asi, lidi. Mirinda, vole. Denny, máš hezký zadeček. Já mám 100 let stará Mirinda. Pojďte se, co je nad náma. Kanál a my nevíme, kam vede, takže bychom zjistili tramvajovou zastávku.
Tak můžeme asi vystoupit, musíme vykopnout ho. Wow. Jo, kámo, to je asi nejpohodlnější cesta, že jo? Mm-hmm. A zpátky podrandíme hrozně rychle, protože tady už ta zem je suchá, takže ty kolečka toho longboardu se nebudou přehřívat a protáčet. Ej, Majku, už je tady, Majku, ty jaká máš baterku v hubě, ne? Kámo, co to je? Jo. Tak pojďte furt rovně. Lidi, jsme zhruba 20 minut pod zemí, já tady na tom longu ležím, když se pojádám na ten longboard, tak jsem rád, že ho mám, ale úplně nefunguje, ta trakce nefunguje, nemám tady trakční kontrolu, protože je to tady vlhký a ty kola se protáčí, ale budem doufat, že dorazíme na konec a uvidíme. Kámo, dal bych 30 minut max pod zemí a pak bych se vrátil, protože si myslím, že buď ten tunel vede hrozně daleko, anebo nikam nevede, co ten si jde možnosti, takže jdeme dál, jdeme na to. Kámo, není to to, co používají ty díleři jakoby na předávací místo? Oni to schovávají tady v té kanalizaci, že jo? Shit. Fuj. Co tam bylo, vole? Co tam bylo? Kámo, ne. Jsou jehly? Jo. To si děláš prdel. Čum, kámo, se zdolá. Lidi, takže nenašli jsme přímo varnu, ale našli jsme krabičku, kde si díleři předávají drogy. To si děláš. Jak vidíte, dorazili jsme nakonec, konečně s klukama Séňa, Boldis, Majka. A když se pravdete za mě, tak tam je to fakt mega daleko, jo? A tam už asi nepojdem, že tam je to úzký. Každopádně dnešní cíl asi splněn. Našli jsme... Kde je ta krabička? Tak, tady mám. Tohlensto. Lidi, tohle nejsou sladkosti, ani jídlo pro psa, ani nic takový, ani papíry. To jsou regulárně iniční stříkačky a je v tom nějaký fet. Ale Boldis si chtěl šlehnout jednu, že jo? Protože oni kluci říkali, že jsou unavený, takže by si jednu šlehli. Každopádně všichni, co nejspíš jako něco společného s drogama, tady je předávací místo těch dealerů. Takže tak, takže lidi, my takhle vyrazíme na zpátek, ať tady už jsme zhruba 45 minut pod zemí. Já takhle vracím drogy, všichni jdou do komentářů. Hashtag, kdo dřív chodí, ten dřív bere. Takže lidi, je to tady pro vás, ty co fetujou. Razíme na zpátek velkým kanálem. Lidi, poslouchejte ten tunel, zvláštně slyšíme tady celou dobu hlasy. Zkuste poslouchat teď. To nejsou naše ozvěny. Já to nejsou naše hlasy, protože ty... Kámo, to je v prdeli, že jo? Kámo, co to pípá, bože? No, prostě my jsme, vole, 20 km za civilizací, 300 metrů pod zemí v podzemí a prostě nám tady pípá, vole, ten nebo longboard. Jo, kámo, celou dobu tady jede bomby. Celou dobu, kámo. Ještě by mohl zaspívat Rihannu. Ale už mě ten longboard fakt chce, ti říkám, že ho rozlomím a nechám ho tady. Seňo, jaký z toho máš pocity? Ty vole, kámo, je to špatně, protože jsem to celý šel po nohu, kámo. 45 minut, ty vole, leg day, kámo, jak svině. Můžeš vynechat teď na 3 měsíce. Kámo, ale určitě, ty vole, já ani do toho fitka nepůjdu prostě, já, kámo, já se tam připlazím, fakt. Lidi, musíme co nejrychleji zvenit, my slyšíme celou dobu nějaký hlasy. Nevíme, co to je, Mike před náma. Kámo, musím okamžitě ven. Kámo, vydrž. Mi frčí vátle, tak. Tam je mega světlo, Jau. Lidi, abych to uvedl na pravou míru, minimálně jsem si rozjebal zadek tady na tom longu, protože ten šmírkl. Hej, lidi, slyšeli jste to, Mike jel na penny a sjel obrovský kopec. Lidi, já nevím, jestli dobře vidíte, ale snažím se to stabilizovat rukou. To jede fakt na hovno, tohle. Wow. Oh shit, fuck! Tyhle voda, ne? Asi. Pane. Fuj. Pane. Kamo, počkej. Co to máš s tím obličem? Lidi, mega spocený, špinavý a dojebaný. A já, mega vyčilený, trochu spocený. A já jsem jako Boldis, ten seděl za mnou a jistil moje kámo záda a trochu se dojebal, přemám se 80-letá bába. Jak je to skvělý pocit být už konečně venku, takhle s klukama si to štrádujem dál v tunelu a zjistíme tajemství na konci, co se nachází. Tak já mám to stejně velký, jako tam takhle bylo, jak se jí teďka vylezl. Séňo, jaký ty máš konečně pocity, potom co si vylez, kámo?
Já se dám bagetu, kámo. Hej, Seň, já cítím si uvolněně, jak kdybych se znovu narodil. Kámo, jsem 50. Československý federativní republiky. Kolikátý rok, kámo? 91. 91, shit, dvojito, to má hodnotu jak hovado tohle. A to jde i hned na ukro, lidi. To si píš, prodáváme, okamžitě střílíme. Házejte na výšku. Uka Bolis? Proti bezdomovcům obrana. Ty roury ale taky někam vedou. Já to nemyslíš vážně, on si tady fakt otevřel bebe sušenky. To nemyslíš vážně, vole, i hned zandavej, vole. Našli jsme další výles, který ale nikam nevede. Leg day level 2, ty vole. Ale jako šlo mi tam líst, ale myslím, že to jenom na odpadní vodu. Hovno. Hele, vylezte někdo s kamerou ven a my ho nevřem ten poklouk a vylezem, ne? To si děláte srandu, ne? Ne, kámo, bezprve. Kuka? Jde to otevřít. Ne. Vidím semafory. Ty píčo. Tak kde to, kam to vede? Lidi, jsme někde úplně random v Litoměřicích. Vůbec jako nevím. Taky silnice, paneláky. Kámo. Není to ta ulice Litoměřická? Hej, možná. Ne, to mě říct, to je Litoměřická. Mike, tam si Mike Snera. Já jsem s tím pánem Urusel, mě lítali do pusy. Oh, tak můžete vidět, jsme venku. Máme dvě možnosti. Půjdeme zase dolů, anebo k autu a vykašlem se na to. Lidi, co je na to? Co myslíte? Jdeme se opalovat na člun. Přesně tak, to znamená všichni, kámo. Všichni dejte teďkonc like. Půl chce, jak on to prošel až úplně nakonec. Kámo, jdem na to asi, ne? A já vidím, že rejpuje jenom půlka z vás. Všichni jenom fucking rejpněte ten ne! Like button! I dvě sousedi, co se tak provedou. Vojta. Co? Ty bo. Co? Vojta, já si pověsím bundu a tam a skončilo. Kámo. On je černej, jak horník, kámo. Kámo, co ten kanál? Nechám ho otevřené. Pak si budou hrát malí děti a někdo do toho mega zahučí. Tak to je pá hodně epic. Tak to se mi líbí, tady se to zatáčí. Že uvidíme, kam to povede. Co jde? Grafity, takže bude, že jsi tady sprejoval. To vede kam? Nejradši bychom se dostali i tam, ale nevíme přesně za prvý, co tam je a za druhý, jak se tam dostaneme, protože ta voda tam už je celkem hluboká tady na zemi. A není možné se tam dostat. Takže tady už jsme venku. Pojďte se za nás, je tam spoustu stromů, je to vidět, že jsme venku, vypadá to dobře, mám kámo z toho dobrý pocit. A myslím si, že bylo bomba, kdyby tady někdo jezdil třeba na kánu, taková ta gondola, kámo, jestli to znáte z té Venezuela, víš, jak tam vždycky, Seňa to určitě zná, se vždycky přepravoval. Dračí lodě, ty. Dračí lodě, kámo, Seňa se vždycky přepravoval na gondole. To je ono, přesně takhle, já jsem si bylo bomba, jako, jako romantická výška i z večeří. S jakoby pečeným Meissnerem s gratinovanými brambory, kámo. Gratinované takže brambory. Takže jsme nakonec z Litoměřic a vyšli někdy v Itálii v Benátkách. Tak, a potom tak. Party tyčinky pro vás hajzly. Jo, máme pro vás party tyčinky, ale když vidím, jak se Anto lepí po patrech, tak nedám si je. Tak, podíváme se nahoru, co tam je, tak pojďte hoši. Bolis. Já myslím, že Bolis jednoznačně prohrál. Kdo bude dřív nahoře, myslím, že Vojta vyhrál. Kámo, Vojta za 10 bodů. Za 10 bodů. Vyhrál jsem. A ty? Hochu. Neprošel. Failed. Po třetí, kámo, to už končí. Hey, ukaž tu prdel, kámo, ty máš extrémně hnědou. Hey, ukaž to. Čekej, ukaž tu prdel. Kámo, ta je mega hnědá, lidi. Na hashtag shit do komentáře. Hey, hoši, tak co bude? Já se snažím. Lezu. Na značky, ty vole. Jak spadnul. Ty vole. Pokračujeme teda dál, no, kam nás to zavede. Třeba pak půjdeme zpátky do tamhle, vidím, že vlastně zádu je opět tunel. To znamená, vlezem tam a uvidíme, kam nás to dovede, no. Kámo, zpátky už ani nepůjdeme, jako jsou dvě možnosti, buď prostě půjdeme co nejdál, anebo nepůjdeme nikam, protože tam to bude... Já jsem to dal! Hej, kámo! Boldis! Boldis! Hej, ale kámo, jak zval, tak já jsem ho slyšel, kámo, jak zval, tak já jsem slyšel, že je na stromě, já jsem myslel, že je nahoře, protože yes. Jsem to dal, tam vzadu to pokračuje zase do tunelu, takže my vám to obtočíme a jenom skočíme pro ten člun a uděláme nějakou action ve vodě, nebo Seňa udělá action ve vodě, to je za kamerou. Kámo, slyším, jak tady... Tak jako jsme dinosaura, kámo.
Hej, tak to nemyslíš vážně. Lidi, tomuhle říkal Boldis, že je to kost dinosaura. Myslím, že to on je z toho velkýho. Takže teďkon splave Boldis. Hej Boldis, jsi v pohodě? Boldis, vylez! Kámo, už vylez, to jenom na video, ty si ho. Hej, tak právě nám uplaval jeden z kamarádů. Okay. Yes, the fucking swimmer! Oj, plavej. Plavej. Yes. Tomu se mu jedu. Jo, yes! Yes, yep. Pojď. Kámo. Pojď, tři kousek, kámo. Vlady, ty se moc nesněj, kámo. Ty s tou prdelí rozjebanou hnědou taky ne. Já už to vzal. Ej, kámo. Jak mu to vlaje, kámo, Čubakovi, vole. To je ten týpek ze Star Wars, ty vole. A jsme úplně na konci tunelu, konečně jsme došli na konec. A vede to do jakýsi řeky. Yes. Já vás svědně se. Kámo, víš o tom, Vojto, že mi ten pražský jackass trochu chyběl. Kam to vede, ty vole? Kámo, to vede buď do dalšího kanálu, nebo ne. Do Brna. Do Brna, ty vole, do popisku se podívejte na můj kanál, kámo, ty vole, tu musíš prostě odebírat, protože tohle z toho. Kámo, odběr za tuhle odvahu. Kámo, takovej content může tvořit jenom Rusák. Jsme na úplném závěru, že jsme to společně zvládli, prošli jsme skoro celou kanalizaci, já si myslím, že takových 7 kilometrů jsme šli určitě. Minimálně, bylo to náročný a shrňme si to, co se stalo. Tak, Boldis. Čum na to. Boldis prostě hodil shit a po cestě. Já úplně se mu to rozevlálo vzadu, fakt se mu to rozevlálo. Dan je v pohodě, ten vlastně s námi komunikoval na dálku, chytal signál z limuzíny. Já jsem to taky celkem přežil, jsem trochu jakoby umazaný. Rukavice jsem ztratil, svůj oblek jsem zahodil, protože ten byl nepoužitelný. Co ty, Vojto? Já jsem měl hroznou hetku o ten most, fakt mě to mega bolí. Jak jsme točili Séňu pod tím mostem, tak za prvý, já jsem se zamotal do obrovský pavoučiny, chvilku jsem se tam rval s tím pavoukem, ale dal jsem to a Vojta se zamotal a ještě si dal hlavičku o ten železnou konstrukci. Mega bolí. Séňo, shrňme si, co jsi udělal ty. Jako, bylo to trochu mokrý, ale jinak pohodat. Oh. Hej, tak to, ukáž ty kaloty ze zádu. Kámo, to se dá taky ždímat. Hej, tak tohle já si zaslouží fakt respekt. To je super, ale nevím, co na to řekne Dan, jestli ho vezme do auta. Toť otázka. Prej ne. Sejde otázka. Těžky. Já doufám, že se vám tohle to líbilo. Pokud jste další prozkoumávačku, což bude Wolfova vila, což bude i s dvouma, třema výhercema tý soutěže s těma spinnerama, dejte fucking 70 000 lajků, pokud to dáte, já vím, že to dáte, vždycky to dáte. Tak půjdeme do Wolfový vily, že jo? Závěrem, dnešní suvenýr je jaký? Co jsme si odnesli? Chtěl jsem vzít tu krabičku s těma jehlama, ale není to vhodný, takže máme něco vůbec? Hele, máme. Odnesem ten 50 halíř. To je pravda. Z Československa. To je pravda, lidi, pojďte se na to. 1991, takže pecka, kámo. Tohle je super. Aspoň něco. Ještě jakoby potles slavnostní body si taky dělají. Příště sledujte to s náma, koukněte do popisu, tam jsou všechny sociální sítě, odkazy na kluky a kanály. Vy se mějte hezky a zatím čau!